Nazdar, psychopati. Možná poznáváte místo, kam směřuji. Aktuálně máme 23. a zítros je klasický štědrý den. To znamená, že zítra objedu herce a dám jim velice klasickou pochutinos. Ale nejenom to. Nicméně mě před chvílí volala jedna známá herečka, která zná veškeré informace o veškerých pracovních místech na aktuálním trhu. Nicméně se jí stále nedaří nějaké dokumenty dosehnati, jelikož mi volala a říkala, stále scháním dokumenty a musím se školit. Edi, ty se musíš školit? Nemůžeš do nějaké práce bez školení? No, víš, jako, já se musím vyškolit aktuálně. Až se vyškolím, ale mám to rozjednané. Nicméně se zdržuje, kdo pravidelně sleduje videosáky, již poznává vláček, kolejáček, který jezdí nad obydlím zvláštního herce, který má rád maso. Baron, je to tak. Já jsem si říkal, že bude u barona. Nicméně u barona je teď. Kde se zdržuje nebo nachází celodenně a vlastně od doby, co jsem s ní nemluvil, je takzvaně záhada a od ní se to nedozvíme. Já si myslím Pepos, Baronos. Jo, ona vlastně říkala, že ještě chvilku po labinách, rodiče. Takže proplouvá jak může, přiživí se jak může, ale do píp nemůže. Nine neexistuje nikdy, je to klasická herečka. A když jsem byl v Indii, tak mi xkrát volala. Země nepochopila, že v Indii hovor nestojí korunu. Takže jsem to nebral. Takže paní říkala, přijeď, natočí si to tady, natočíš nutrie. Říkám, OK, vzal jsem teda Classition 2, jelikož mám už nakoupené plné car, vajnosu, cigaretos a ještě něčeho. To budete koukati. Znamená, zítra se stavím maminka, herci, vlastně všechny full verze a zde mě zakončím ve starém městečku. Já jsem si byl lidi neuvědomil, že nemají kliku z druhé strany, že jo? Já jsem udělal kliku a ne z druhé strany. Trošičku se i dotážu lidí, i Edi, jak to mám myšleno do budoucna, s životem. A tady jsou nějaký světlo. Co to tady za světlo se? A to musím vypadat, to je veliký. Takže... No jo, jenomže, no to jsem tam byla. No jo, to jsem zase vyplnila tady. Edíku, lásko, o co mě máš říct? O co mě chceš říct? Teď jsem slyšel, že říkáš, měla jsem říct Alešovi o něco, nevím o co. Ježišmarja, budu být ale doma, teď aktuálně to nedám. Příště. Ale mám tady nějaké vajnost, já nevím, jestli piješ nebo nepiješ. Mlíko nemáš, ne? Ne, ale takže, tak já... Přestavit pro mlíko a víno, vajnost odnesu. Ne, žádný vajnost tady necháš. Jo, takhle, já myslím, že už nepiješ. Ale jo. Jo, jak se tam do ty dostáváte, to je hrozně vysoký od tady. Počkej, já na stejku, že jo, tak pojďte dolů, jestli můžete, ale tady to je hrozně vysoký teďkon. My se tady zrováme, víš? Aha, ty jo. Tady chodíme poté.
Ty jo, takže aktuálně, ale vláček. Aktuálně vy teda bydlíš u barona, jo? Kdyby tě scháněl, tak tě najdu vždycky tady, jo? Najdu. Ty jo. Jo, aha, čus. Jak teď vylezáte, je to hrozně vysoký. Bacha, Alešku, bacha. No, máš žebřík? Jasný. Jo, takhle, protože teď se tady nedá vylézt. To je, člověče, hele, normálně bych těžko bych tam vylez, těžko. To bych musel vyskočit, vytáhnout se. Mám jít nahoru nebo jde dolů? No. Můžu nahoru? Ne, zlomí se to. Proč? Neunese tě to. Ne, prosím tě, kolik si myslíš, že váží metrák? Metrák. To víš, že nevážím. Já vážím, co? Dobrý, nechči mi na hlavu. Kde chčíješ? Na peliku sedí. Fuj. Tak na čem mám tady, já stají záchodní. Jo, máš... Ne, teď, kolik já vážím, vole, si vážím 85 kg, kámo. No. Co jsi, ježiši, fuj, to jsem nepotřeboval vidět. No já taky ne, já jsem měl stínu dřív. Ty musíš zrovna močit, když tady... No když jsi přišel zrovna... Budeš i káleti velkou stranu? Ne. Jenom jako chcandos? Tak počkáme, chcandos. Mám tady vajno, zdal jsem teda... Jo. Musíš sem. Jinak, šťastný a veselý. Jo, jsi za chvilku, šťastný. Jo. A sem musíš, jo. Šťastný, veselý. Zase mám teda ještě jedný cíka, co jsem měl u sebe. Výborně. No. A sem musíš, jo. Jo. A sem musíš. Ty jo, to tady máš teď, ten žebřík, to jsi vymyslel. To je hrozný. Já jsem teď vyráběl, tady byste viděli, já jsem vyráběl hotel. Vlastně pro, já nevím, jestli znáš Liborosa a Monču. Víš, tak já to nechám venku. Já jsem vyráběl, jo, můžeš. Týden. Já se nepřikryju, víš? Jo. Aha. No to nemusí, no, týden jsem vyráběl teď hotel. No. Venku je větší teplo než tady, víš? Jo, teď tady je chlap, máš tady zimu. Je? Počkej, já počkám teda, Edy, až se... No dobrý, můžu se utřít, tady mám papír. To jsou věci, víš? To jsou věci. To bude mi zážitek, ty vole, na celý Vánoce. Nejlepší zážitek, že jsem viděl to, co jsem nechtěl vidět. Cože čůrám, jo? No to všechno. Ale prosím tě. No. Ještě. Já jsem někam venku, víš? To skoupil manželce k Vánocu. Jo, výborný dotaz. Vy jste se mi koupil? No. Já preferuju... Počkej, já... Peníze si dal, ne? Je trošku šoufl tady. Jak to? Nevím, něco jsem zahlíd a není to asi bobr, vole. Není to nutrie, vole. Není nutrie náhodou. Já vidím, že to není nutrie. V 18 jsem hodin. To je, když rozsekneš, vole, medvědovi záda, co? V 18 jsem hodin. Dobrý, už to máš? Ano. Tak, jsem rád, že se už... Tady záchod. Vy jste se koupil manželce? Já preferuju zážitky. Takže koupil jsem jí zážitek. Hele, prosím tě. To je nejvíc. Jako Indie byla zážitek. Prosím tě. No? Dávej bacha, dnes padne dolů. Jo, můžu. Tak. Zdravíme naši krásnou, milovanou pracantku, která má všechno rozjednaný a má to takzvaně od... roku 2000. Naše pusu? Ne, dáši. Nedám. Smrdí ti z úst jak z kanalizace, promiň. Nevím, co jsi jedla. Jo, hele, fuj. No, teď jsem měla polívku. To je smrad, no, že bych se jeden poblil. Počkej, jo, tak to je polívka. No, teď jsem fakt jedla polívku. Hele, takže já jsem vzal teda vajno, si každému jedno. Výborně. Uno. Barona, kde seš? Já se tam musím dostat. Jo, ty taky piješ? Já musím. Ne, ty přímo chlastá. Ježiši. Hele, a ještě jsem vzal jedny cíka někde. Ale měl jsem jenom jedny u sebe. Počkej, mám je? Jo, mám, jsem selek. Tady Aleško, jo, sorry. Aleško, víš, co ti řeknu? A chci se, no, víš, nevím. Co ti řeknu? Nevím. Chlastá první ligu, vole. Ty? Jo. Ty vole, to tě zkazila ID? Jo. Tam a já, hele, já jsem ti volal, ty jsi to měl vždycky... Na krku. Jo, počkej. Ukaž. Tak se podívej. To je jediný, co jsem si přivez z Indie, protože tam se jakoby nic nemohlo vyvážet. A já jsem si to Edy normálně dal na krk. No. A pronesl jsem to přes všechny celníky, to jsem si vyrobil, to je z Indie. Vidíš to? A z čeho jsi to vyrobil? No to jsem našel. Jo, to je jaký, jakoby mušlo z korále, nevím co to je. Jo. A dal jsem se tam jenom provázek. Jinak se já se toho spal normálně jako bezdomovec na pláži, měl jsem na vyrobenou chaloupku a právě jsem vyrobil takový baráček. Ty znáš to Monču a toho Liborose? Stanový městečko? Znáš to, jak jsou tam zádu? Já tam nechud, já jsem tam nikdy... Dělal jsem tohle ty ruce, jo? Podívej se, jak to mám omlácený. Dělal jsem to teďko asi týden. A vlastně jsem to postavil ze dřeva, dal jsem tam dneska lepenku, zateplil jsem to a dělám se s tím týden. Týden jsem, než jsem udělal barák, postele tam mají všechno. Týden se s tím zabývám, víš? Chtěl jsem mi to dát k Vánocům. Jo, takhle. Chtěl jsem jim udělat pro ně dva k Vánocům. Vymyslel jsem si z Indie, jak jsem tam chrápal, řekl jsem si, udělám jim k Vánocům barák. A dneska jsem to dodělal. Zítra ještě mám nějaký úpravy, budu dělat ještě suchý věc a tak dále. Jinak kluci, vypadá to, že půjdu taky do práce všichni. Tak to jsem zvědavá, takhle, ne, oni nepůjdou do práce. Oni chtějí do léčebny. Já jsem se jich i ptal,
jaký mají jako smysl života do budoucna. Protože ulice je samozřejmě na hovno, tomu je 34 roku, tomu je 42. A oni řekli, že chtějí udělat krůček po krůčkách a první krůček prej, oni říkali, že udělají léčebnu a když ji absolvujou, tak to bude první krůček, který jim otevře dveře dál. Říkali oni. Že bez oni říkali, že bez léčebny to nejde, že to nedají, že prostě jsou tak závislí na tom chlastu, že musí jít do léčebny a tam třeba vydržet půl roku. Ten Lukáš tam byl chvilinku, kdyby to vydržel, tak aktuálně mohl být někde, nevím kde. Protože oni mají samozřejmě své sny, no. Což je, když to řeknu globálu, mít nějaké bydlení, mít rodinu, mít třeba pejska, to je jejich sen. Já jsem říkal, OK, ale ty krůčky musíte dělat malý, no. První krůček je léčebna. Potom, až vlastně vylezete z léčebny, tak samozřejmě práce, ubytovna a jít po krůčkách postupně a dostaneš se tam třeba za rok, za dva, za 10 let, za 15, ale musíš jít dopředu, nesmíš jít dozadu. To ne, no. Na ty ulici, to je v píči, v prdeli. Teď aktuálně víte, kdo zemřel, já nevím, jestli jste znali Pacička. Marián, takhle měl takovou tu packu, jakoby ruku, udělal takové, no, jako měl. Co? Od rybářů. No, tam vzadu bydlel. Po rybního, ne? Ne, Pacička měl takovou tu ruku. Já vím jakou. No, kdybych ti to řekl, je zahrádkářská kolonie. No, on jak měl umělou ruku. Neměl umělou. On to měl ochrnutou jakoby obrny, víš, nebo no, to. Nosil černou rukavici. Ne, tak to někdo jiný, to někdo jiný. Teď vlastně umřel, to asi já nevím, týden v LDNce. Jo, takže prostě ta ulice, to je všechno na hovno. Já jsem rád, že Eddie jde dopředu, jde do sebe, jde odrazí se ode dna. A vlastně aktuálně bude si schánět papíry a v roce 2065. A kdo tam je? Je tam někdo? No, údajně, co jsem se zase doslechla, tam je ten Ticák bláznivý, jo? Jo, zase tam je, zpátky. No, mě to říkali kluci, hele, a on normálně prošláp Emilově obličej, jako jo? Nesedí v base už? Nevím, ale dělá hrozný zvěrstva, hrozný zlo. No, nemá respekt před nikým, před policistama, před nikým. No, a je to tady nejhorší zlo, je Ticák, ten druhej, ten rezatej. Ticák, mi to úplně vypadlo, jak je s ním vždycky, jak má toho psa? Jo, tadyhle ten, Luky, Ticák, Luky, no, jeho stará, to je největší zlo. Dokonce i napadli policistů, byly články. Fakt, jasně, to je ten největší zlo po Pardubicích. Největší zlo dál od nich. A mají všichni céčkovou žloutenku. Hele, a tyhle ty kluci, jak jsem s nima včera mluvila, protože já jsem pak šla sem za Vláďou, normálně ten má úplně rudý oko. No, protože jim je všechno jedno, ty jako Cicákovi, ten má mu je všechno jedno, oni že jsou sfetovaný, schlastaný, tak, to je prostě ten nejhorší to je zlo. Ono. Já jsem rád, že Eddie, ty seš, a ty budeš tady teďka, aktuálně, když tě najdu? Já zítra přijede se můj tatínek. Jo, a půjdeš tatínkovi na štědrý den? Ne, no to já právě nevím, by si mě neodvezli na chalupu, viď? No, tak na štědrý den s rodinou? Já jsem říkala, já mám rodinu tady. Jo, barone, ty vole, miliardář. Ty vole, ty víš jak na to, ty vole, miliardář, že jsi uklopláš, ty vole. No, ale a tak, počkej, takže ty jsi jako, že... No. Já víš tak, jenom chceš to na vteřinku, tu hudbu, ať tě lépe slyším. Dobrý. No, povídej. Tak jsi byl naposledy. No. Já jsem se ptal, jestli já mám spočítanou vzniklou škodu, jo? Jo, máš, víš, ty úroky. No. Počkej, poslouchej mě, jenže tam je dodatek. No, povídej. Já jsem ti říkal 59 miliard. Jo. Ale čeho? Euro. Dolaru. Dolaru. Ty jo, zase nás počítat jsou biliony. No. Edi, proto jsi tady, ty já jsem budeš mít biliony. Já nechci nic. To už jsou. Mně stačí, když dubu mi 5 korun na housku. Přestaňte. Jo, když to si najde, vyděláš z práce za chvilku. No. Mě, a ti to srovná v hlavě. No. Kdyby v Americe, tak by mě platili z čeho? V korunách, jo? Doláče, a teď máš kurz člověče, ty o 24, 25, teď to máš hodně, kámo. Myslím, že už jste 29 roku. To je, no. No. Ty vole. No, tak ale... ty propouštěli sostrala na doři, tak jsem řekl, tohle to nemůže nikdy zaplatit. A to jsou svatý slova. A tak, když jsem řekl, že se karta obrátí, tak jsem obrátila. Čemu? Státní nástupce vyhodí a půjde za katr. Tak, a teď to normálně rozsekneš. Hele, když jsem se ptal kluku, jaké teď je tvoje třeba životní cesta? Eteru, jo, je to. Za chvíli bude mít báru, protože vyhodí státního zástupce, bude za katr miliardy v eurech, ne, v dolarech. Ale jakou chtěj, ty máš třeba, no, Alešku, promiň. Chtěj mít pravdu a spravedlnost, tak taky mají. Ano, budete to mít, je to tak. Je to tady zaznamenané. Hele, jakou teď třeba, Edi, máš teď,
takhle, nějaký svůj třeba cíl, který někde... Nic někde od nového roku, trada, všt, na chalupu a trada jezdí do Pardubic a... Jo, a nějakou práci ne, teda. Jo, mám, co? Takže už mám domluvený od nového roku, no. Co tak třeba? Jdu domluvat důchodců ke starým. Ty to měla od prosince? Ale ne, já jsem tam, já jsem, víš co, protože já jsem musela, mi zase museli vzít krev, kvůli, víš co, já jsem potřebovala... A kde máš svůj, vidíš, máš cíl někde, no? Třeba budoucnost, 5-10 let, nějaký cíl někde vidíš. Já jsem třeba měl letos, jsem měl cíl. Za 5 let si tě vemu za manžela. Jo, já jsem teď měl třeba cíl sportovní, chtěl jsem se dostat na mistrovství světa, chtěl jsem do Indie. Já jsem si to všechno splnil, splnil jsem si to a šel jsem potom. A teď třeba, když vidím, ty vidíš svůj vizi, cíl, kde je nějaký ten tvůj cíl? Koneč. Děkuji, barone, že jsi ujal krásného hmra. Kde máš nějaký cíl? Práce. Ale jakoby finální cíl, třeba za 10 let vidíš se někde, nebo za 5 let, to mě zajímalo. Je to taky, víš, do nového roku, aby lidé... Předsevzetí, hubnout už nemusím, to už jsem zhubla docela. Jsi krásně vysekaná, ale počkej, máš něco, teď bez strany, máš něco, nějaký smysl? Jo, smysl. Cíl. Já mám zdraví, to je cíl. To je krásně, můj cíl. Co jsi to řekla. No? Můj cíl třeba příští rok jet do Las Vegas na podzim a to je můj cíl. A pojedeme spolu. A pojedeme spolu. A je to. To jsem přesně chtěl vědět a myslel jsem si, že ti to nabídnu. Ale zaplatíš to ty. Z té práce, co půjdeš od ledna do práce. No to na to mít nebudu, to za stolik peněz mít nebudu, no ty do Las Vegas. Tak naskočíš od ledna hnedka. Tak pojedeme stupem, ne? Bar nám půjčí, no? Hele, vypnu to. Jo, tak moment, tak musíme to vypnout. Jo. Chceš? Ježišmarja, už to pouštím. Dobrý, tak soulež nebyla, jo, ve finále? Ne, nebyla. Jinak je potřeba kupulovat ti vždy s ochranou, protože je možné, že i kdyby ses mohla ještě teoreticky rozmnožit, kdy ti je kolik? 43, 4? 58. 40, počkej, 3 nebo 4? 5? Tak asi víš, ne, o kolik jsem starší ne, než ty. Ono to hrozně letí, hele, ten život. To letí, no. Mně teď bylo 42, chápeš to? 40... V listopadu mě bylo 42. Ježišmarja, vy cucáci, co tady děláš? Ale já se cítím, já jsem jako tady psychicky jsem fakt jakoby, ne mladej, retardovaně mladej. Já jsem třeba psychicky na 14 roků a můžu říct, ta vitalita je furt víc a víc. Když jsem starší, jsem, já nevydržím sedět. Já jsem já takovej steklej nervní. Já jsem teďko vyráběl ten jakoby jim hotel, když tomu řeknu. No. Já jsem prostě jel, já jsem ani nejet, já jsem to musel udělat a furt to musím dělat. No hlavně jsi si zacvičil. A to jsem si říkal dvojfázově, stavím hotel, lítám, materiál, v životě jsem to nedělal, mlátím se do rukou a mám z toho radost, prasečí. Prostě mě to baví, energie, mám tu energii, já to beru z energie. No. To říká moje máma, když jsi psychicky v prdeli, dělej, furt něco dělej. A já jsem byl v Austrálii a tam jsem se trošku nudil a já byl moje vyřízený. Já byl unavený, pak jsem jel na ostrov. A na ostrově jsem byl 3 dny a tam jsem chytil energii. Já nevydržím být jako býš staticky na jednom místě a jako nuda mě zabíjí nuda. Já musím mít pohyb. A to je psychika. Je to, ale všechno je o psychice. Všechno je o psychice. Tak když člověk nemůže psychicky, tak když to máš tady, když to máš tady, jako kluci mají tady, že půjdou do léčebny, zatím to mají tady, ale až udělají krok, až skočí do léčebny a vykročí z léčebny, ale furt mají tady nějakou vizi, nějaký cíl. Když já to vezmu na sport, já mám teď zase, že jo, cíl Las Vegas na podzim. Udělám proto všechno, abych se tam dostal. Ale ten cíl musí se dosáhnout dílčími cíly, to znamená, než půjdu na mistrovství republiky, Evropy, jak jsem došel v loni. No. Ale hlavní cíl mám toto. A já prostě půjdu přes mrtvoli, dostanu se tam. A kluci to sami chtějí, člověče. Chtějí jít na léčebnu. Vyhodím tam činky a ne, tu léčebnu. Fakt? Oni jsou teda aktuálně jsou venku. Liko už se dostal teď do bytu, Pepovi to je jako vozíčkář, takže u něj jakoby je. Pedro s Lukim jsou tam, oni je vyhodili z podmostu, jsou vzadu za žluťákem. To ani nevíš možná, ne, mají starost, tak to jsem moc neznala, ale prostě chtějí se prej kousnout a od nového roku neznají bolest a půjdou přes mrtvoli. Od kterého roku? To se ještě neřek. A jo, a oni mi to taky neřekli. Jo, takhle. Oni mi neřekli od kterého roku. Teď už bude nový rok, chápete to, 2020. Jinak, prosím tě, dneska jsem poslouchal, já si to jakoby mám rád, poslouchám si Freddie Mercuryho. No. Krásný děláš nebry. A zajímalo mě, protože já jak kdyby to bylo včera, jak zemřel, všude se to hrálo, tak jsem se schválně podíval na internet. Můžeš třeba jakoby tipnout, promiňte si to zpátky, kdy umřel, jaká to může být zhruba doba? 15 roků? Hrozně to letí. 15 let? Freddie Mercury, 15 let máš tip? Není to špatný tip? Počkej, možná to bude deal. Bude to deal. A já ti řeknu, víš, protože jsem to viděl? 25. Baron je hodně blízko. Protože... Víš, co ti řeknu, Alešku?
Já jsem to slyšel, víš, kde umíral? Ne. Ty nevíš, kde umíral? To nevím. V Americe u Michaela Jacksona. Jo. A když umřel... A na co? Michael Jackson je taky už mrtvej. A na co umřel? Night. To nevíš? Night. Hele, takhle. Já jsem se schvál podíval na internet, protože všude to hráli, když jsem byl na základce. Já jsem si říkal, to byly furt... Já jsem na záchytce. No, spolu. A to bylo furt prostě, show must go on. Show must go on. Show musí pokračovat. A teď poslouchejte dobře. No. 24. listopadu 1991. Jedna, aha, tak to jsem myslela, že to je... Umřel, takže si vím, že to je nějakých... 25, 26. Baron byl blízko. 26. Ne, 30 pomalu. No, tak 28 nebo... No, tak 25. Víte, že bylo 2020, takže dejme tomu, pomalu 30 let už to je. Nechápu, jak ten život brutálním způsobem letí. A právě si ho musíme užít, a ne přežít. A neprožít. A přesně to krásně Baron si dělal Hemra. Přesně to já říkám. Proto já jsem teď jel do Indie. Lidi se třeba divili, proč ješ do Indie. Já jsem to byl asi 16-17 dní a já jsem přesně to řekl. Život je potřeba si užít a ne prožít. Užívejte každý den, jako by to byl den váš poslední. To je to poslední době heslo. Proto já jsem mý ženě nedal žádný dárek fyzicky a dal jsem mi zážitek. Dá se mi zážitek, který teda... A dost... fotky taky mě nepřineseš nějaký ukázat, víš? Čeho? No já nevím, tak si co, tak čeho? Ti ukážu, víš co ti ukážu? Čau, je z Indie, já ti ukážu, víš co ti ukážu? Kočando. Já ti ukážu fotky, jak jsem vyhrál, jo? No, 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 jasně, no. Jo, prosím tě. Co to zrve? Mohla bych si dát cigáro? No to ti nedám. Na jednu ho chce. Ježišmarna, to mě neslyším. Jo, já musím, ale musím tu krabičku rozdělat. No, já se chci podívat na toho. Moment. Počkej, já se chci. Já jsem se jenom zeptal. Já, no to víš, že ti dám, a to musím to rozdělat asi, ne? No to je v angličtině, já nevím, jak to otevřít, aby to bylo v angličtině. Select profil, ale select. Ale ty to dobře umíš. Neumím. Když se přijde, tak ti furt balím cigarety, víš? No, a teďka, když na nich... No tak tady mě vidíš, ne? Tady mě ukaž, vidíš. Ukaž. Tady mě vidíš na tom profilu, vidíš mě? Yeah. Vidíš mě, jak jsem v tom baretu? Mhm. Protože to je jako můj Facebook, to je můj profil, to je můj profil. Jo, prej, a tady jsem skočen doma. Něco měli, to jsem taky slyšela. To je, viď? To no, jsou zvěstí. Jenom oficiální. Ale ty máš nějaký suchy oficiální ruce. Soulož s tím s gumičkama. No. Co to je uplač? Hele, co dělají pejskové? Pejskové. Jo, tady ten barák, ale tady ten barák jsem postavil, já ti to ukážu. Uh-huh. Teď ti ukážu, co jsem postavil. Schválně, jo. To jsem postavil, počkej. Tak to vypadá zepředu. Nádhera. Vidíš? Kolik se tam platí za elektriku? A dělal jsem se s tím fakt, ale vidíš takhle z boku? Mm-hmm. Takže tohle jsem jim postavil. Mm-hmm. To je celý ze dřeva, na to jsem dal lepenku, zeměř je zateplený, protože já jsem tam si postavil z kůlu, z folie a pak mě napadlo celý vůbec dí. Takže teď už to vypadá takhle. Mm-hmm. Ale ještě to bude to ještě vlastně víc nařáchlý. Jo. Takže kdo to neviděl, vypadá to takto. Fakt jsem se s tím zabýval. Ono ten materiál musíš... A co to tam? No tak to jim musím dávat. Ty, nebo co? Ne, to jim musím automaticky nosit. Nemusíš. To nemusíš. Ale oni to je jediná pro ně radost. A oni, jo, tady ty lidi nemají žádný cíl. Ty prostě budou na ulici a ty mě to řekli na rovinu, že to není jako ty, že půjdou od jedna do práce. Oni řekli, že zůstanou na ulici, jsou spokojeni na ulici a všichni berou důchody a nepůjdou z ulice. To řekli oni. Takže, no. Ty jo, ač mám docela jako chuť, tak nechci. Výjimečně dneska ne, protože mě dneska nějak pálí žáha od rána, nevím, co to mám. K sodu. Jo, a myslím, že to má sobě, ale díky, že jsi opět teda vařil. Krásný. Já, jo, tak mě to ukáž, schválně, já jsem čichnu. Čichnu si. Kdo to tady? Cítím nějakou moč. Ne, to mám, to je mokrý. Jo, no. Tady jde se ukaž mi to masíčko, jaký máš teda, na záchlí. Ne, z toho. Co to je? Nevím. Ježiši, ty už to, já minule jsi udělal naposled vynikající kusy masa, to jsem normálně měl boule až za ušima, mezi prstama jsem udělal blány ochutnej, potom. Ochutnej, ne. Ne, mi pál, hrozně pálí, a počkej, ukaž mi to. Jo, tak Edičku, můžeš to? Já vím, ale jakože to neberu, že bych něco chytil. Vůbec to ne. Ježiši. Jo. Libovi to je. Vypadá to pěkně, krásně. Ale kde mám ty kočky, ty jsi tam nebyly. Aleši, potřebuji granule. Teď jsem tam. Nemám granule, no já pak by ne. A vy jsi teď tady, nebo?
No a tam já... jsou koučky? Tam jsou? No jsou tam, jenomže já nemám tak... co jim dát. Já jsem za poslední peníze jsem jim kupovala ty... Jedičku nevěděl, že taková je situace. Já jsem teď tam nechci no ne, se podívat. Teďka, víš co, já tam moc chodit nechci, aby tam nebyly nějaký prchanti. Jo, to tam tak já se tam podívám. To tam mi celý pomal... Pojela... To tam mi celý... Teď... Vodu jsem jim tam, jo. Mlíko jsem jim koupila. Chtěl jsem tam taky zajít. Hele, a teď... Když je volá, když tam půjdeš. Když vás furt to vyplí. No teď už to nebudu mít vyplý, já si ti říkám, že jsem neměla nabíječku. Barone, teď už mám. Hele, a víš, teď si třeba vzpomenu? No. Jaká to je doba, když tam byl ještě ten brakáč Milda, viď? Jak to prostě letí? Rok to je. Já jsem byl, jasně, v jsem v Austrálii. V listopadu to bylo. Už to je rok. No. Víš třeba datumově? To nevím datumově, to ale já si to myslím, že bylo tak půlka listopadu, bajvoko. No, protože Vládě byl... a můj manžel to bylo 2 roky no. předtím, a takže já to vždycky beru tak jako listopad, takže 3 roky prostě je manžel můj po smrti. To je v hajzlu, to je v hajzlu. To je hajzlu. Ještě, že Jeličku, ty takhle jsi nařáchla a jdeš no, do těch... Potřebuju činky. 85%. Hele, vzpomínala jsem na tebe, říkám, co bych měla být u Aleši normálně si dát bench. A já jsem to cvičil, normálně jsem cvičil s vlastní váhou, na pláži jsem cvičil s vlastní váhou a vlastně stačilo mě k tomu, mám takovou speciální gumu, jenom guma a vlastní váha. No, mě stačilo a mě to nejvíc bavilo na pláži. Mě to jakoby, když to vezmu ve fitku, tak pláž to je úplně něco jiného. No, tak to jasný. Indii 40 stupňů vědra aktuálně. Nehoří tam, jakože všude ne, hoří. Tam ne, tam nebylo. A 40 stupňů. Jo, Austrálii, no. Austrálii, tam je to. A já byl ten Melbourne a chytil takovou zimu, ty, a tam měl týden vedra, pak jsem tam měl moje 10, 12, 15 stupňů a déšť. Fakt jsem to měl na hovno. Katastrofa. No záleží ono, kde seš, já jsem byl tam jako... Hele, co jsi říkal na tu nemocnici, jak tam střílel ten blbaček? To jsem byl jenom v Indii a to jsem se jakoby jenom dozvěděl, takže já ty informace jsem ani neměl, ale prostě je to, tohle to už hraničí, to není ani lidský rozum, to je... Ne, tak on se pak odprásk, viď, oni ho zastavili policajti a on se pak prostě odstřelil, viď. Prostě nějaká psychická poruchost. No, to říkali. No. Na. Ježiši. Poslouchejte. No. Teďka se dívej, jak dělají tady na ty počítače, na to dělají ty vírusy. Vírusy, no. Oni vyřadějí celou nemocnici, prdelí. To je, myslíš vírus jako počítačový, já myslel infekční. No. A teď už je zase další. Vírus? Jasný, prostě oni jim to hodí do počítače. Já vím. A oni nejsou schopní ošetřit člověka. No. To jsou ty virusa. Já vím. Ho. Jo, to je pravda, to je jako no, pravda, to zase jo. To máš pravdu. Telefony nebylo nic. Ano. A komunisti. Ano, a já razím stále heslo, já jsem československý muž, já jsem Čechoslovák. Žiju za Československo a já jsem propagoval i jiný Československo. Československou jsem měl vlajku, tričko, narodil jsem se v ČSSR a já jsem československý mužíček. Tak. Za komunistů, všichni museli chodit do práce. Kdo nechodil do práce, byl příživník. Tak. Takže teď bys byla oficiální příživnice. Ne, já jsem dělal celý život. A teď bys byla, kdyby byla komunismus. Jo. To znamená, že bys šla z dolochu. No, co? Co? To by dělala v lochu. No, jako příživnice. Mám tady tričko a mám tady čepici. No. Policie České republiky. Tak. Jo. A tak, já jo. A přijdu za tebou na hovno. Tak to chodíš lovit noci lidí, tak přes den to je na hovno. Nebude, chodíš s čepici, když tady napsáno policie. No, jo. Co? No, tak Eddie může, ta jako... No, vidíš. Ta je prakticky vlastně dá se říct i policistka. A ona má... No, taky se měla, když se měla dělat ujízdní policie, ne? Já to vím, jsi to říkala. No, jízdní policie. Proč ne s tím koním, jak měla ty kladruby rozjetý, to bylo dobrý. Protože já chci tam jezdit a ne tam kydat hnůj, jo? Takže to jo. Je další věc. Ale a jste, jsem domluvená vlastně... s ředitelem, že mu mám volat, furt každý chce, abych každému volala. Tak mě to řekni. Ale Jiříčku, chtěl by po těch kručkách malých a dostat se třeba pak na tu jízdárnu a ze začátku jít začít kydat já hnůj, jdu... ale jít po kručkách. Já už mám dáno vykydáno, prosím tě. Ale jsem u koní byla celý život, asi ne. Ale víš, jak to je třeba? No. Víš, co ti řeknu? Ne. Skončím já tady a končí Edita. Ano. To je pravda. Ale já se nastěhuju Kalešu. Třeba, vem si tady barona. Než se dostal k těm milionům, tak nejdřív šel na ulici, sebral první flašku, tu odezdal, dostal 2 koruny. Za ty 2 koruny si koupil chleba, aby se najet. Když byl najedenej, tak šel do první práce, kde začal, vydělal první tisícovku. Z ty tisícovky šel a koupil si první malej počítač, ještě komunistický, kde vlastně... založil první Google virovou společnost a začal se pomalu rozšiřovat.
Pomalu, ale jistě. A te, pak se začal rozšiřovat. Najednou mě už vydělal prvních 10 000 dolarů. Z 10 000 dolarů se začal množit, kupoval další víry, další kalkulačky, počítače, DVDčka, přehrávače a dál se množil vlastně jakoby cíleně vyrůstal jiným způsobem, kdy získal až 88,4 miliard. Je to tak? No, Alešku, no. Přesně. Za chvíli z toho milion. Přesně a ty jsi to tak udělal a to samý s tou prací. Nejdřív budu kydat hnůj, potom řeknu, OK, jsem dobrá, začnu třeba kydat seno. Po senu půjdu třeba vejš na slámu. Ze slámy skočím třeba, už nové budu kydat listí a z listí vylezu na strom, spadnu na koně a pojedu a budu dělat jízdárnu. Ale všechno není to přes noc. Já potřebuju trénovat. No. Ne. Mluvil jsem hodně lidma kolem toho. No. A víš, co mě řekli? Ne. Darmožrouství je největší svín, co na světě. Ano, Ediku. Veď, darmožrouství. Darmožrouství, darmo, darmo a při životce, to je hnus, to bych, víš, Ediku. Právě. To není svín, to no. To ne, nemá s vedělkem to společný. Obdoby, nemá. A ty lidi to nepochopěj. Nepochopěj. Proč pak myslím, že teďka půjdu všichni do kriminálu? Tak, všichni tam půjdeme. Protože se rozšířil tady ten zvláštní vir a všichni jsou oficiální kriminálníci. Tak. No dobře, a proč tam jdou? Tak a mě nechají odjet a mě nechají zastavovat, proč jsem seděl v kriminále, když jsem viděl... No protože viděli, že kdyby se to vyplula pravda najevo, tak ti musí vrátit vlastně prakticky země kouly. Hele, no. Co ti řeknu? Dá se říct, oficiálně. Co ti řeknu? Ne. Kdyby Lux naživu, no. Celý pan Lux musí si nachtěj do huby. Tak, správně. Protože v obalali, no. Zámínko. A my si dáme ještě tu kulturní vložku. Klaus to ekonomia za konu píča. Co děláš? Počkej, no. Bublný, čaj s Indie. Jo, ano, pijeme a čaj ještě od září jdu zpátky zase do školy, to už má taky dovolený. Eddie jde od září no, zpátky do školy. A do jaké? Do na základku, ne? Na základní školu budu se učit první stupeň počítači a malou násobilku, například, Edi, kolik je 8x8? 8x8, 45, ne? 8x8 je 49, aktuálně to je 64. Kolik je 7x6? 7x6? Kolik je? 7x6, 7x6. Kolikrát je? 7x6, 7x6. 7x6, kolik je 7x6? 18 asi ne. 7x6 je 18, jinak to je 56. Vynikající práce, malá násobilka ti nejde. Musíš jít oficiálně do první základní školy a jít do školky. A kvůli matice jsem nechal ležku. Ježišmarja, ale byla stěsná. No. Hele, já si myslím, všechno víme, já budu muset díti, vím, kde tě najdu, telefon mám, jo. S baronem jsme domluvený, až přijdou ty miliardy, biliardy, tak pojedeme spolu na závody. Tak, to jsme si dali. Takže zase já se jak stavím, když to jenom prozvoň, jo? Jasný. Tak díky za pouštění, užívejte, šťastný a veselý. Já tě jdu vyprovodit. Tak a co řekneme jen do nového roku? Už tady možná budou hodně zdraví všem. Hodně zdraví a Baronos už tady nebude, no? Alešku, už tady možná budou nutné pod most, tam budou žebra. Jo, tak jdem se podívat. Tak, jsem rád, že aspoň jsem vám takhle dal malinký dárek. Jinak, děkujeme. Jinak já samozřejmě, jako mě napadlo jediný vajno z cigarety, až vím, že jako nepiješ moc, ale... Přišlo mi blbý ti kupovat mlíko jako na Vánoce. No, to já bych ho vzpírala kočka. Jo, ale tak ty vždycky... Ještě tady mám, tady mlíko má. Jo. Ale čaj z Indie, tak pa lásko, budeme v kontaktu. Jo, lásko, ahoj. Je to vynikající, mám dneska zážitek na celý život. Viděl jsem nutri, která byla zvláštně kroucená a zapáchala zvláštním močkoidním nutroidním způsobem. Tak. No tady nejsou. Nejsou, kámo. Ty, jak to tady, ale to si, tak si to zase vytáhni, protože kdyby si to nevytáhl, tak tam doleze. Nejsou tady dneska, kámo. Ježiši! Už po mě jdou. Nic, je to tady. Tady jsou ty kachny, slyším. Ale kachničky. Nemáš je tady nikde. Hello everybody! Ježišmarja, já jsem vyplašil. Vole. Tak. Hele, já jdu, barone, měj se a držím ti palce, až ti dopadne, jo? Ahoj. Je bingos, čau, čus. Ahoj.
Čas! Jasně! Pojedeme spolu, já letím Las Vegas, listopad, Las Vegas. Jasně. Tak si to vytáhni radši. Já nejsem hráč. Já jdu do Las Vegas na závody. Na mistrovství světa pojedu. Víš? No. Já jdu do mistrovství světa Las Vegas, takže... Ale víš, co mě říkali? Že peníze máme do Vegas a prohrát tam všechny peníze v tom... No, to já si hodím třeba jenom za 100 doláčů. Tak si to vytáhni, čus! Čus, barone. Není záč. Temný žebřík se zasouvá. Musím hodit ještě rychle. Si narovná. Já jsem to viděl. Nechtěl jsem tento vánoční dárek. Už tam jsou potichu, co je tady? Ježíši, co povídáš? Zase kačena. Dneska jsem má kačena lidi, ale nechtějte, abych vám to popisoval. Opravdu se mi zvedl teď bez prdele kufros, oficiálně kufros. Zacítil jsem, nechci vám říkat, co jsem všechno cítil od pyžmach, canek, hoven, mrtkoidních, hovnoidních, nosoidních, smrkáno, ušních, pičo, hovno, srágoro, jídních, hnojo, když máte ty v koutkách ten hnůj a v ústech, vole. Nechci vám to popisovat. Mám ještě štědrovečerní, teď třeba na stole, to nemám, to vydám až, vole, do víkdy, takže sláva Boha, nikdo u toho nejeste. Nebo jeste, ale my jsme něco slyšeli, viděli, Eri v klasickém, jinak s těma jsem kecal, že s těmi chlapákama. To zítra mám trošičku připraveno a zeptám se jich právě na vizi, jestli mají nějakou životní vizi. To se jich chci právě zítra zeptat. Jo. Slyšeli jsme, že baronovi to teda budou vracet v doáčích. Slyšeli jsme, že naše milá krásná Edí to má rozjednané, ale Kira znovu nepůjde nebo pod řadou práci dělat nebude, protože Edí tohle to má. Ta je víceméně ředitelka planety, což vlastně baron je majitel planety, nebo bude, až mu to vrátí, a země se přeměnuje na baron. Planeta baron. A Edi tam bude dělat ředitelku. Tak. V životě už se nedostane z ulice, v životě se neodrazí ode dna, zůstane tam, kde je, chce tam být. A je to hlavní důsledek je chlast. Bez chlastu to nejde, proto jsem jim řekl, pokud lidé, herci, se chtějí dostat z ulice, tak jediný krok, tento this krok, není krůček, kdo vlastně udělal krok na měsíc, což byl megaloidní, malý krůček, ale velký krok pro lidstvo. Oni musí udělat malý krůček, ale velký krok pro sebe, kde na závěr může být cíl, baráček, rodina. Ale musí udělat krůček. Ale herci ten krůček neudělají. Krůček udělal E.T. Byl to krůček. Krůček ke kroku budoucnosti. Skončil tam, kde skončil. A je na tom hůř než před tím krůčkem, protože život a ta jeho, nejenom životospráva, ale všechno
pomaličku likviduje a sežírá organismus nejenom zevnitř, ale i tady. Pak již po delší době, když jste na ulici, už ten krůček nikdy neuděláte, zůstanete tam, kde jste. Na závěr, nikdy nebuďte, nedopustte, abyste byli bezdomovci. Nikdy. Pokud se nějakým způsobem dostanete na ulici, okamžitě startujte a dostat se z ulice, pokud to máte tady, jde. Oni musí jedině přes léčebnu. Jedině. Jinak neexistuje Nine, Liboros, všichni. Neexistuje, aby... Tak. Toto je lidé vše. Mějte se krásně, užívejte, až ten video sák vyjde. Nevím kdy, nicméně zítra jsou Vánoce. Užívejte a pozor na... Já vám nechci říct, lidé říct, ale pozor na co. Jedná se o jeden belík, nad kterým se vznášelo něco zvláštního a nebylo to oficiální zvířátko, ať to zapáchalo jako hlemíšť v ulitě, když tam takzvaně je 180 milionů let. Rozvatří bingos.